这里啊，就一个豆，哎，收到这个到这个板块，takhle blíž na Čechy nebo Česky, oni se přizpůsobí. Už jsem vidět do kola, tam budete napsat na jakým zájem, když se to hraje. We are very pleased that we have a record-breaking tournament here. 32 teams from 5 different... Jsem teda strašně rád, že se na nás tady letos sešlo tolik. We are very happy that our... Předávám teda slovo panu Karlovi Bauerovi, což je zástupce Prahy 5, která nám finančně tady pomáhá organizovat tento turnaj a velmi se o nás stará, my jsme za to hrozně vděční. Takže... Já jsem rád, že za městskou část Prahu 5 mohl zahájit tento turnaj a organizátory bych chtěl ujistit, že i do budoucna budeme podporovat rozvoj sportu na městské části. Děkuji. Do toho holky a kluci a těším se na vás. We are all in the same team. We have to put the coordinate. Okay. Ale je Praha. Set. A zůstali jste ve třech nebo ve třech.
rok víc než oni. To je to něco, že jo? Jo, prostě, že to tak jako je, no, ale... No, to je jedno. It's a third place for us. It came from Italy and it's CS Alici. Academy.